Navzdory bratce a asketickému vzhledu nejsem žádný mesiáš. V životě jsem ani nikomu nic neodpustil. Jedu nyní na letiště Heathrow a odtamtud odlétám do Ameriky, abych tam natočil hodinový pořad o tom, proč někteří lidé vyznávají víru. V Americe mě neznají, můžu tedy vystoupit pod 5 falešnými jmény a oslovit 5 vlivných lidí, kteří propagují různé paranormální víry. Chci zjistit, jestli se mi podaří přesvědčit je mými triky, náznaky, psychologií, mystifikací a showmanstvím, že mám v jejich oboru skutečně zvláštní schopnosti. Chci zjistit, jaká bude jejich ochota uvěřit mi. Česká televize uvádí Derren Brown, Mesiáš. Ať už věříme v nadpřirozené schopnosti, krystalickou energii, mimozemšťany nebo bohy a bůžky, stáváme se součástí mocného systému víry. Nechci napadat žádné náboženství, ale myslím, že jako inteligentní bytosti bychom měli umět pochybovat i o své víře, i o lidech, kteří nás vybízejí, abychom se bez výhrad řídili tím, co hlásají. O tom je tento pořad. Budu se vydávat za Daniela Owena, jasnovidce, který vidí, co kreslíte, byť sedíte v jiné místnosti. Za Jamese Lawrence, který vás dotekem obrátí na křesťanskou víru. Za Roberta Frawleyho, podnikavce sekty New Age, s přístrojem, který nahrává vaše sny. Za Richarda Collinse, kterého jednou unesli mimozemšťané a on od té doby umí vycítit váš zdravotní stav. A za Frasera Sherwella, který rozmlouvá s mrtvými. Sejdu se s vyhlasnými znalci uvedených oborů a udělám vše, aby mi mou roli uvěřili. Jestli se mě v jistý okamžik zeptají, zda je to trik, přiznám, že ano a vyjdu s pravdou ven. Je však otázkou, zda je to vůbec bude zajímat. Jistě pochybujete o mé práci, protože víte, že se zabývám iluzí a ta je založená na zdání. O jistých vírách se pochybovat nesluší, přestože na jejich základě leckdo činí životní rozhodnutí. Právě takové věrouky je třeba zkoumat. Přísně bychom měli posuzovat i věhlasné představitele těchto hnutí, vždyť často konáme na základě informací, které dostáváme od nich. První skupinou, kterou se pokusím přesvědčit, jsou jasnovidci. Jsem z toho trochu nervózní, protože to na ně nemůžu zahrát tak, jak bych to zahrál normálně. Připadá mi, jako bych opouštěl poctivé řemeslo mága a vydával se na dráhu podvodníka, který chce vyhrát v pokeru s profesionály. A znovu, pokud se mě jasnovici zeptají, jestli je to pravda, řeknu, že ne a přiznám barvu. Sedona je celé město založené na cyklických systémech víry. 1/4 lidí se tu pokládá za jasnovidce. Každoročně tuto samozvanou meku spiritistů navštíví 4 miliony lidí a zkoumají její energii, duchovní proudy a další nesmysly. Město je směsí nesporné krásy, nevkusu a velkého biznesu. Toto je sedonské středisko tvůrčího života. Tady se vyučují nadpřirozené schopnosti. Je to vyhlášený ústav. Na jeho slavné přednášky a semináře sem jezdí lidé z celého světa. Promluvíme si s Abby Haydenovou, uznávanou a hojně publikovanou pedagožkou a s několika dalšími pracovníky tohoto úspěšného centra, kteří učí těmto okultním vědám. Tito lidé ve vás rozvinou nadpřirozené schopnosti a od základu vám změní život. Byl jsem jim představen jako Daniel Owen, kterého před 10 lety zasáhl blesk, což v něm probudilo nadpřirozené schopnosti. Pokusím se o klasickou ukázku jasnovideckých schopností, vidění na dálku. Až na to, že žádné jasnovidecké schopnosti nemám. Jezdí sem a učí se tady spousta lidí z celého světa. Jak jste vlastně přišla na to, že budete lidi učit nadpřirozeným schopnostem? Jak to vlastně děláte? V podstatě vlastně lidem jen připomínám, že ty schopnosti mají a probouzím je v nich. Pomáhám jim objevovat jejich skryté schopnosti.
Takže jestli dobře rozumím, dáváte rady, na základě kterých pak rozhodují o závažných životních otázkách. Já si ale myslím, že je to strašlivá odpovědnost. Jak poznáte, že je to věrohodné? Řídím se zásadou, že když někdo přijde a požádá mě o něco, znamená to, že to svedu, ať už jsem to dělala nebo ne. Vysvětluji to vstřícným respektováním faktu, že dotyčného ke mně přivedlo právě řízení osudu. Řízení osudu mi dalo schopnost poskytnout mu ty správné informace a pomohlo mi rozvinout v něm řadu schopností. V rámci mé ukázky dálkového vidění Abby nakreslí pár obrázků v jiné místnosti, kde bude sama, a já se pokusím uhodnout, co kreslí. Výsledky tohoto testu u jasnovidců bývají nevalné, rovnají se přibližně hádání naslepo. Co mám nakreslit? Chci, abyste nakreslila obrázek. Nakreslete něco jednoduchého, bez větších detailů, ty by mě spíš mátly. Až to budete mít, zavoláte hotovo. Zaměříte se na obrázek, vstoupíte do něj a představíte si, že je živý a že je skutečný, to mi moc pomůže. A lidi tady budou zapisovat všechny dojmy, které zachytím. Aby sedí v jiné místnosti a nikdo nevidí, co se rozhoduje nakreslit. Dopředu jsme ji nějak neusměrňovali, může si kreslit, co jí napadne. Já se přesto z vedlejší místnosti pokusím zjistit, co nakreslila. Nejsou tady žádné obrazovky, nic, co by mi mohlo napovědět. Nemám sluchátka, nic takového. Potvrďte to, je to důležité, aby to lidi slyšeli. Není to nic, žádné pomůcky, není to švindl. Přesně tak, fajn. Aby, slyšíte mě? Ano. Tak fajn. Až budete připravená, chci, abyste něco nakreslila. Ať je to velké, výrazné a na celý papír. Dobrá. Teď se na to začínám soustředovat. Tak jo, řekl bych, že je to něco prostého. Nějaký jednoduchý tvar. Je to něco abstraktního. Nevnímám to jako osobu či věc. Myslím, že je to něco abstraktního. Dejte mi ještě minutku. Jistě. Řekl bych, že je to... Opravdu se mi vybavuje náboženský motiv. Něco jako kříž. Strom nebo keř, něco takového, něco víc organického, čili kříž a strom. Strom a keř. Tak jo, to byl první obrázek. Teď druhý obrázek. Dobrá. Je to křivka jako banán. Jako banán. Dobrá. Teď se nechte v duchu volně unášet různými obrazy. Nepřehánějte to s detaily. Chce to něco jednoduchého, prosím. Je to něco na vodě. Houpavý pohyb na vodě. Další. Vybavuje se mi vřelost. Vřelý obličej, možná sluníčko, nebo... Jo, dobrá, jsme hotovi. Tak jo, výborně. Tohle byl první obrázek. Prostý, abstraktní, vybavil se mi kříž, pak jsem uvedl strom nebo keř. Správně. Je ten další obrázek banán? Ano. Velký banán. Myslela jsem na banán, ale jak vidíte, nakonec z toho vylezlo něco jiného. Další obrázek, co to bylo? Voda. Něco pohybujícího se na vodě. Pohyb na vodě. No, prosím. Je to loďka. To mi šlo. Tak další obrázek. Jo, obličej osobní, sluníčko, vřelý. Ten chlap mě připraví o práci. Když jsem ho viděl poprvé, nejdřív jsem se mu podíval do očí, jako profesionál. Byla v nich upřímnost. Je kompetentní, má na to vlohy. Určitě bych ho někam doporučila, protože jsem na vlastní oči viděla, že to prostě umí. Jako někdo, kdo školí jasnovidce, bych jim ten váš film promítnul a řekl bych, takhle se to dělá. Nože, dostalo se mi první pochvaly od vůdčích profíků v oboru, kteří mě bez problémů přijali mezi sebe. Teď bylo na čase zamířit na východ.
Mně nejde o lidskou víru jako takovou, spíš o náš vztah k ní. Nevyčítám nic těm, kdo víru přijmou, vyznávají a řídí se jí. Ale těm, kdo tu víru interpretují a vtloukají nám ji i s tím, co je v pozadí, těm se teď půjdeme podívat na zoubek. Za chvilku vystoupím jako James Lawrence, který dotekem obrací na křesťanskou víru, a jako Robert Frawley, který sestrojil zázračný chytač snů, poháněný krystalickou energií. Mám za sebou úspěšný začátek, ale kdo ví, jestli mi uvěří bystrá podnikatelka a evangelický pastor. Přesvědčím je. Moje cesta po Americe pokračuje. Vystupuji pod falešnými jmény před uznávanými a vlivnými představiteli silných náboženských proudů, abych zjistil, zda uvěřit je snadné. 25 let jsem byl spokojený křesťan, ale pak mi začalo docházet, že moje víra je náchylná omylům a pocitu sebeuspokojení, stejně jako všechny ty nesmysly kolem New Age. Posledních zbytků náboženské víry jsem se zbavil četbou Nového zákona. Pokud budu schopen bez vnitřního přesvědčení jiného obrátit na víru, které nevěřím, kolik dalších po celém světě se může zachovat stejně? Je s podivem, jak snadno přijímáme univerzální věropravdy, které se pak stanou součástí naší osobnosti. Náboženství vyvolávají v davu křepčení nabité energií nebo naopak rozjímání u svíček, ale obojí má u věřících navodit jen snadno ovlivnitelný stav mysli. Mnozí kazatelé hnutí náboženské obrody jsou jakoby obdařeni zázračným dotekem, kterým do věřících vkládají sílu Páně. Vypráví se o lidech, kteří se sklátili jako podťatí, když do nich vstoupil Duch Svatý. Přišel jsem na Rhode Island jako James Lawrence, který byl obdařen schopností obracet na víru pouhým dotekem. Mám z toho trochu obavy, ale je to docela napínavé a jsem vážně zvědavý, zda mi neřeknou: tak poslyšte, není to všechno jenom trik? Pokud to přiznám se bez mučení, řeknu ano a budu jim za tu otázku doopravdy vděčný. Mám se tady sejít s jistým Kurtem Nordheimem, nesmírně úspěšným a nesmírně přívětivým pastorem a spisovatelem zdejší Nové Anglie, který se specializuje na šíření křesťanství mezi přistěhovalci. Dovolte, abych citoval z jeho spisku. Na obrovský příliv cizinců do této země lze nahlížet dvěma způsoby. Můžeme ho vnímat jako duchovní i kulturní ohrožení našeho způsobu života, anebo jako příležitost k hlásání evangelia. Já chápu hlásání evangelia jako součást mezilidských vztahů. Jinými slovy, neodejdu odsud dnes večer, nevstoupím třeba do hotelu a nevrhnu se na člověka v recepci s dotazem: znáte Ježíše Krista? Ne, nic takového. Já používám jiné metody. Snažím se vytvářet vztahy všemi možnými prostředky. Třeba se stanu členem sportovního klubu, hraju tenis, zvu lidi k sobě na večeři a tak podobně. Uvěří Kurt mým vlohám? Přesvědčím ho? Jmenuji se James Lawrence. Nikdo z vás mě nezná, neznali byste mě ani kdybyste byli Britové, ale lidé, které tady vidíte, přišli na inzertní pozvánku na debatu o lidské spiritualitě. Téměř všichni se pokládají za nevěřící. Já je obrátím na víru pouhým dotekem. Vy nevěříte vůbec nic? Totiž, jak jsem... Nevěřím v Boha, nevěřím v andílky, nevěřím v duchy, nevěřím, že příbuzní mi ze záhrobí posílají zvláštní vzkazy, aby mě potěšili. Myslím, že jsou to všechno hlouposti. Nevěřím tomu. Tak těm věcem taky nevěřím. Všichni mí příbuzní měli nějaké vyznání. Moje babička byla zbožná katolička, dědeček byl protestant. Máma byla mormonka a všichni mi neustále vnucovali svou víru, která byla podle nich ta nejlepší.